docela dlouhou dobu jsem to nosil v hlavě, že bychom mohli udělat nějakou větší akci, než jenom zahrát pro 40 lidí, protože kolem mě je tolik úžasných lidí, se kterými se znám, že bychom se v podstatě nikam moc nevešli. A moje sestra objevila tady ten prostor Plaského pekla, který se nám hrozně zalíbil. A potom s přáteli nejbližšími, ze kterých vznikl pak organizační tým, tak nás napadlo v podstatě otevřít znova téma Woodstocku a udělat to formou živý hudby, aby se tady lidi mohli zdržet teda 1-2 noci a aby jsme spolu mohli pobít. Hlavně na vědu, jak to věšíme. Dobrý. No, teď to drž, zatím, ať mě to nespadne na hlavu a já to udělám s tou žánkem. A teď to musíš trochu zvednout. Ty jsi uměl, ty místní. Už vlastně musím zvednout, anebo to prostě víc nejde. Neblbost, to máš to napnutý. To nejde úplně k sobě. Nahoru, jedna, tak a tady. To chtěl To bude horší, že jo, ty zhorší. Nebude, protože se to dostalo do... Ne, to je dobrý. Tak to je dlouho. To není ono úplně, ne? Co tam máš? Ale tak Já to vidoucí, já už to vidoucí. Je to šimpanz, není to šimpanz. Ještě, že děláš i ty výškové práce, no. Jo, viď. To jsme zvyklí nabízet našim klientům všechno o rozjet, ne? To znáš. Auto jsme si koupili krásný. Idea byla jednoduchá, už jsme s těma kamarádama jsem nějaký takovou akci dělali vlastně na tom gymnáziu, na střední škole, kdy to byla příležitost se potkat a popít nějaký alkohol. A iniciací byly rozhodně 50, kdy celý 74. ročník a my jsme prostě velice blízcí přátelé, takže se očekávalo, že těch oslav bude víc. Tak nás napadlo udělat jednu velkou akci a být spolu delší dobu, než dělat víc akcí, jenom třeba večer v hospodách a tak dále. Motivace byla udělat tu akci větší, aby jsme dokázali nějakým způsobem nalákat i kamarády, který jsme neviděli delší dobu. Hosti, kapely. Zodpovědné věci, jako jsou peníze, klíče. To bude ještě jedna osoba. Jo, to je třetí. Čtvrtá je, řekněme, bedňák, support kapelán tudíž. No. A pátý je zásobovač. Zahrajeme vám písničky od Toma Vejce, Nika Cavea, nějaké naše písničky. Tak snad se to bude líbit. No, protože to bude snad perfektní mejdan, tak to je dobrý místo, kde hrát. Dobrý mejdan. Jsme se bavili se zvukařem, jak to dělá. Já jsem ani nevěděl, že normálně on spí na pódiu. My jsme mu sice zařídili chatku, ale on má spacák, normálně spí na pódiu a hlídají to přes noc, takže to je hodně hustý. A jinak dneska bude takový klidnější den, dneska jsou 4 kapely, takže nespěcháme, nechvátáme, všechno to pěkně připravíme a vychytáme mouchy a zítra to bude jízda, zítra 7 kapel nahňácaných, půl hodiny na přestavbu a zvukovku, takže to bude maso. Tepaia, Valencie. Regionu Valencie. V regionu Valencie jsou 2 města. Valencie, tam se dělá tahle ta kuřecí Valenciana. Tohle je Alicantina z Alicante. Tam zase jsou rádi s tou morskou. A oni mají taky nějakou suchozemskou verzi, ale to je spíš s králíkem hodně intenzivně. Mě chutná i vegetariánská, protože zase má na divoký chutě. To pestřejší chuťově. To bylo jak A pak zavřeli No, ty, ježíš. tady ta pánev už bude hotová. Jezdíme furt, a to jsme zase byli. 3 minutky. Je to hotový. První den festivalu Woodstock 2024 je zahájen. Tak do toho třísky.
představ si, že spíš na naprosto čerstvém vzduchu a usínáš zašumění deště. Jo? To je prostě normálně psychiatrická ambulance. Tak my jsme se s Mirkem potkali před rokem, před 2. Jsem zvučil kapelu Adovany. No a teď, když kluci začali chystat tuhletu akci, tak mi Mirek zavolal, jestli by byl čas, a protože zavolal dostatečně dopředu, tak čas byl. No. Dobrý. Ale chlapi, díky zatím moc. Kdybyste cokoliv potřebovali, řekněte, dneska bude mexický burrito, navíc kromě, to máte taky zadarmo. A backstage máte zadarmo, chlapi, jo? Ne, už jsme se to potom později dozvěděli, děkujeme. Nezapomeňte, že všechno backstage je pro vás taky. Už jsme to objevili, Čaje, díky. kafe, koly. Nejhorší část rána je oblíct si ponožky vždycky. Jo, to je těžký sport. Je. No, počkej, až ti bude vole 60. Tak to už nebudu mít takový pupek. Pořád Ale až mi bude 60, budu říkat, jsem dobrý, že jsem se toho dožil. Já. Takhle vypadá backstage, no. To jako by zvládnem uklidit bez Máry, můžeš... Tak se chystají kapely na vystoupení. Tak já se jmenuji Mirek Krutina. Tady jsem proto, že jsem jeden ze spolužáků, který tady slavíme společně 50. z Gimplu nad Álejí, ještě tady s náma teda Holárka. A taky jsem se zapojil do organizace akce. Já jsem jenom si to opravoval. Taky dělám zkoušku. Takhle to neplatí, prosím tě. Ty vole. Už jsem to opravil, hurá. Tak. Vzal jsem si na starosti komunikaci s hostama a hlavně s kapelama a postavit tu hudební dramaturgii té akce. Plus si tady zahraju se svýma 2 kapelama, takže toho mám spoustu. Jako nám neřekni. No, začali jsme s tím, že jsme vlastně oslovili všechny kapely, s kterými mají ty naše školy něco společného. Většinou aspoň jeden člen těch kapel je ze školy, buď z Holárky nebo z Áleje. Pak už jsme jenom koukali, kdo co hraje a jak mu to jde, a seřadili jsme to tak, aby ten večer měl nějaký takový dynamický odpich, aby to začínalo pozvolna a končilo to pokud možno co nejvíc divoce. Ať je ročník 74! A 73! 79! To je moje sestra! A všechny ostatní ročníky! Super! Hele, tak děkujem, že jste přišli. Máme vás strašně rádi, je to skvělý, paráda, boží. Děkujem. Díky. Já se jmenuji Jakub Dospiva, jsem novinář a jsem jeden z lidí, který tuhletu akci organizovali.
Je nás víc. Když jsme slavili 20. narozeniny, tak jsme to byli my. Dneska tady je spousta přátel, který člověk za ty roky našel ve světě. Spousta dětí, příbuzných a tak dál, takže tato akce je fakt větší a je to hrozně zajímavý a jsem strašně rád, že jsme tady všichni takhle pohromadě. Chceš rakvičku se šláčkou? Jo, tamhle jsou a potřebuje zežrat. Jsem pořád trošku v šoku, že se to uskutečnilo, že nepřišla žádná pohroma, která by nám způsobila, že by to nebylo a mám z toho obrovskou radost. Jsem rád, že to takhle vypadá, včera se tady hrálo dlouho do noci a je to úžasné, je to tady prostě perfektní.